Róza Silvánová, žena s temným tajemstvím. Róza pracovala i se svou sestrou v Bratislavě jako sálová sestra, kde se hodně bavila s Marikou. Její sestru Beatu Totovou mlátil její manžel Štefan, ona od něj utekla, ale při autonehodě zemřela a ta Róza převzala její identitu a vzala si i svou neteř. A to Juju. Přesouvali se, že pokaždé Štefan našel, ale jednoho dne jeli busem do Kamenice, kde byla autonehoda, při níž Róza Vojtovi pomohla. Vojta si ji chtěl odvděčit. Nakonec si Róza najde místo v kamenické nemocnici, ale chová se velmi zvláštně. Dělá kiksy při operacích a nerada operuje a nevzná se v rentgenu. Jenže Vojtovi se už od první chvíle líbí a tak připomínky Radky nebere vážně. Vojtej všemožně pomáhá, ale neví, co Róza skrývá. Nakonec se políbí, pak se spolu vyspí a budou spolu mít románek. Vojtej chce ukryt na chalupě, jenže na parkovišti potkají Štefana. Z chalupy Róza nakonec uteče, protože se Štefana bojí a tento tajemství ví také. Ještě předtím Róza řekne Vojtovi ne tak úplnou pravdu. Štefan se ji pokusí znásilnit, což se mu nepovede, a poté ji vydírá kvůli penězům, aby ji nepráskl vlastně. Vojtovi ovšem nic neříká, Róza se sebou nechává pořád manipulovat. V díle 1006 do Kamince přijede Marika a ta taky tuší, že je něco v nepořádku, což ji potvrdí i Vojta. Jednoho dne postřelí Štefanova bývalého komplice Igora. Róza ho bude muset operovat někde v garáži, což bude dost komplikované. Nakonec ho převezu do nemocnice, kde jim na sále společně s Vojtou Igor umře a Vojtovi dojde, že Róza není doktorka. Ona mu potom řekne už úplnou pravdu a Vojta se jí bude snažit krýt, i když ví, že to není správné. Štefan najde loop od Igora a začne zdrhat z Kamenice i s Jujou. Róza je z toho samozřejmě strašně vyděšená, protože nemůže přijít o dalšího člena rodiny. Štefan a Juja mají autonehodu, Štefan v nemocnici prozradí Rózu a nakonec umírá. Poté následuje výslech a Róza utíká s Jujou z Kamenice a nechává Vojtovi dopis. Jako postavu ji absolutně nemusím. Myslím si, že je to jeden z těch nejhůře napsaných charakterů za celou dobu ordinace. Mezi její přátelé patří Marika Lukáčová, takže zatím zdar u dalšího videa.